Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Toto video je takový trošku netradiční, proto říkám dobré ráno, protože dneska jdeme do Slovinska. A teď momentálně jsme v Rakousku, jsme v Alpách, jsme nevím, asi 80 km od Villachu, takže tady už taky v těch kopečkách. A rozhodl jsem se, že tohleto video pojmeme trošku netradičně. Uděláme si 24 s kamionákem. Takže v tomto videu uvidíte vykládku a možná, že se povede i nakládku. Vykládku máme ve Slovensku, tam vezeme klasicky sklo. Jsou tu tabule samozřejmě na háčkových stojanech, jak už videí znáte a viděli jste, jak se nakládali, tak jsme ho taky nakládali. A zpátky, to znamená z Itálie, protože vlastně my budeme skládat kousek za italskými hranicemi, 50 km za italskými hranicemi, tak bychom zpátky měli vést železo. Otázka je toho, jestli se dneska stihne dojet tam a naložit to, protože jsem ještě nedostal objednávku, ale to uvidíme v průběhu cesty, v průběhu videa. Já se chci předem omluvit za minulé video, protože vlastně samozřejmě byly prázdniny a nejen to, video dlouho nevyšlo, tak doufám, že jste se spravili chuť na to minulým, bylo to takový hatla patla, ale doufám, že vás video bavilo a teď doufám, že toto video i vás bude bavit a samozřejmě, že nestratím vás jakože fanoušky, komu se ty videa líbí a budu pokračovat. Tak, tuto chvíli máme 5 minut před ukončením 9-hodinové pauzy. Jenom ukážu, abyste viděli. No tak, už 2 minuty. Do toho. Parkovali jsme vlastně včera. Včera tady v 9:30. A to jsem vlastně hodně natáhl výkon, nebo výkon ne, ale jízdu. Udělal jsem 9-hodinovou jízdu jenom. Protože samozřejmě, kdo jezdí, tak to zná tu problematiku, že prostě problémy s parkováním jsou po celé Evropě, bohužel. A já už jsem vlastně, já jsem parkoval 9:30 a už kolem 8:30, 8:45 jsem začínal projíždět parkoviště a koukal jsem se, kde je nějaký volný místo. Samozřejmě parkoviště totálně natřískaný. Takže už prostě byl ten problém. A našel jsem poslední volné místo. Tady je to taková nudle, bez ničeho. Tady vlastně bylo poslední volné místo. To už vidíte. Takže jsem to s radostí zahodil. A samozřejmě padla. Je vidět, že už léto už ztrácí sílu, doufám, že to bude i v té Itálii a v tom Slovensku, když pak se tam bude spát. Protože tady už vlastně včera, když jsem parkoval, tak tady bylo 10 stupňů, kdo myslel na Instagramu, tak to viděl. A teďko ráno, abych nekecal, teď to ukazuje 7. Ale já si myslím, že bude mín, ale uvidíme. No nic, takže počkáme si, můžu startovat, 9 hodin, ustáte jich. Takhle, 9 hodin, takže vytiskneme zadání výchozí země A, uloženo, přeplnu do kladívek. Nastartovat, vypnout bufíčka. Čiko je na svý pozici. Můžeme startovat. Takže samozřejmě
proběhla kontrola, že jsem si vlastně nastartoval v objekt, jsem si auto, podíval jsem se, jestli všechno svítí. To je klasika, vlastně vysvětlovat nemusím, představovat taky ne. A zapomněl jsem podotknout, že samozřejmě jsem musel si zapsat čas startu, to znamená 6.30, kdy jsem zadával výchozí zemi. A aby jsme věděli, nebo abych při své skleróze věděl, kolik hodin jsem startoval a kolik zbývá výkonu, kdyby náhodou opravdu jsem dneska naložil. Ale tak ono nejenom kdyby náhodou, ale kdybych věděl, přesouval se někam, tak aby prostě to bylo tak, že vím, kolik startuju a vím, do kolika hodin můžu jet, to znamená 13 hodinový výkonu, to je do půl sedmí, teda do půl osmí, a při 15 hodin výkonu do půl desátý. Samozřejmě, protože jsem hlava sklerotická, tak si to radši píšu, no je to jednodušší, je to lepší. Sice na to můžu myslet, ale co je psáno, to je dáno. Takže teď postupujeme vítězně na Vilách. A uvidíme, co bude. Řeknu vám, že jsem docela na jednu stranu rád, že nám ty prázdniny skončily. Samozřejmě, co se bude vyprávět, prázdninové zákazy jsou jedna věc, nikdo nemá rád. Nesmyslný zákaz jízdy v pátek od 5 do 9 hodin. Nesmyslný zákaz jízdy v sobotu do 1 hodiny. Od 7 do 1 hodiny. Prostě kantáreš. Když při jízdách po Praze všichni víme, co Pražáci umějí a co Pražáci si stíhají udělat sami, bez nějakých kamionů nebo ničeho. Takže prostě nesmysl. Ale čeho jsem určitě rád, že jsme se zbavili, to jsou karavany. Karaván, ať je to obytný auto, nebo ať je to vlek za autem. Říkejte si tomu, jak chcete, já prostě říkám karavan, pro mě je to karavan jako karavan. To je otravnější než komár v kabině, a to vám povím, neskutečný. Jedete si svých 88, 90 po dálnici, nebudeme slivičkařit, kdo jak může, ale pojedeme si 88, 90 po dálnici. Ať je to v Čechách, ať je to v Německu, ať je to v Rakousku, ať je to v Itálii, ať je to na Slovensku, ať je to kdekoliv prostě po Evropě. Potkáte spašenýho Holanděna se žlutýma značkama, který propadl do školy. Frajer si jede 85, při té lepší variantě, při té 80, při té horší variantě. A když se ho snažíte předjet, tak samozřejmě blbeček přidá, protože přece nepojede za kamionem, i když ten kamion brzdí. Takže teď se tam přitahuje ten jako dva blbouni. Já teda potom polevím. Povesím se za karaván. Karavan mi ujede. Ale v zápětí na 10-15 kilometrech se celá situace opakuje. A toto prosím se mi nestalo jednou. Ale stalo se mi to několikrát, tady v Rakousku, Německu, Itálii, několikrát. Jel jsem na Slovensku teda je to takový ohleduplnější, ale furt tam ten problém s těma karavanama je. Takže prostě neskutečný. A jsem rád, že už prostě ty karavany s tím pomalu odpadají. Samozřejmě Němci ještě protože mají prázdniny, protože já dneska je 13. září. Protože Němci mají ještě prázdniny.
Takže už tam ještě jako taková ta přetrvává, jako teď tady do té cesty do Itálie, když vidím, že to je co německá značka. A bavil jsem se s kolegou v pondělí, jsme vyjížděli, že taky ne, jedno italský auto, který potká 5-6 německých, takže prostě to pořád přetrvává. No ale to už taky nemáme dlouhého trvání naštěstí, že to je jedem.
Tak, vyjíždíme do Itálie. Itálie volá. Tak, zadali jsme si výchozí zemi. No tak. No, to jsou moje kamarádi dneska. Zadali jsme si výchozí zemi, přehodili jsme jako na každé hranici do Itálie. A teď vyvolá Itálie. No, jedem. Přesně tam. Tak, přijíždíme na první mýtní brány v Itálii, kde převážně postávají armáda a italská policie, kde si odchytává cizí auta, jakoby cizí národnostní auta, ale převážně osobáky. Ještě jako, možná, že už i kamiony a dodávky, ale že převážně brali osobáky, že kontrolují kvůli migraci. Takže to prohledávali a nebo vytipovaný ty. Ale já, co tady stojí? Já tady ty mýtní brány taky nesnáším. Na každé straně 10-20 cm. Už jsem to nesnášel s dodávkou a nesnáším to dál s kamionem. No, nějaký 2 hodinky jízdy a jsme na místě. Tak, právě jsme přijeli slovinské hranice. Já jsem musel jít koupit tuhle tu krasavici. To je mítná krabička do Slovinska, kdy vlastně tam se zaplatí 10 euro manipulační poplatek. Je to tam jakoby na malý techničák a samozřejmě osvědčení o emisích, kdy je vám vlastně takovou zelenou tu. A díky tomu to budou chodit faktury, protože já jsem vyrazil do Slovenska. No, to je asi úplně. Takže jo, takže my nám tu vyváváme na výkladku nějakých 8 km.
Zapneme si krabičku. Nastavíme si tam na 4 nápravy, protože vlastně je jedna vepředu, nebo 4 ty, a bude to na cajk. Tak jedem! Slovinskou vykládku máme za sebou úspěšně. Teď máme 90-kilometrový přesun zpátky do Itálie, ale musíme mezi tím ještě udělat pauzu. Takže máme 4 hodiny odjetý, takže dojedeme tam někam na hranice a uděláme pauzínu. A jo, půl hodiny, 4 hodiny jsem si odstal na tom na pumpě. A čeká nás dneska nakládka do toho, nakládka zpátky do Čech. Dneska odjedem. No, jeďte doleva. Já si myslím, že tak do půlky Rakouska dojedeme a uvidíme. Budeme rádi, no. Bude záležet všechno, jak nám to tam dneska naložej. Jak to půjde rychle, ta nakládka. No, v Itálii to moc rychle nejde. Což víme a uvidíme. Tak jo, tak se kuchejte a jdem.
Tak, už jsme zpátky v Itálii. Dělal jsem si na parkovišti pauzu. A můžu vám říct, že tohle byla nejdražší pauza a nejdražší průjezd parkovištěm široko daleko v celé Evropě. Průjezd, pozorňuji, jo? To, že pražské letiště má za průjezd 50 stovků, nebo kolik tam bylo, to je proti tomu nic. Přijížděl jsem ze Slovinska, jak jste viděli, jel jsem na parkoviště, kde se otevřela brána, já jsem jel dovnitř, protože tam nebylo nikde jinde. Všude cedule, jedna hodina gratis, říkám dobrý. Přijel jsem k druhý ceduli, už jste neviděli, nebo ceduli k druhý bráně. Brána zavřená a pustit ven, to mě to nechtělo. Jsem zaparkoval, šel jsem se zeptat na informace. Za průjezd ty parkovištěm, průjezd, jo, jsem platil 10 euro. Já jsem se tam snažil tý Slovince vysvětlit, že jsem tam opravdu neparkoval a opravdu tam neparkuju, že tam potřebuji jenom projet. Protože jsem špatně tam zatočil a projel jsem tam bránou. Absolutně na to nikdo neslyšel. Stěžoval jsem si tam o to, bylo by to prdpatný, musel jsem prostě těch 10 euro vycálovat a mě pustili ven. Magorismus neskutečný. Byl jsem tak nasranej s odpuštěním, opravdu jsem byl hrozně vytočený. Ale už prostě se s tím nemohl dělat, tak jsem to zaplatil, tak jsem si tam šel dát prchu. Když už jsem tam zaplatil, tak jsem si tam šel dát prchu. Dělal jsem si tam pauzu. Jedem na nakládku. Modlím se v koutku duše, že nakládka je psaná až na zítra. Modlím se v koutku duše, aby jsme to dneska naložili, aby jsme si třeba do půlky toho Rakouska přejeli. Protože když tam, když zaparkuju, máme to jen 20 minut do cíle, když zaparkuju, tak budu mít 45 hodiny odjeto. Takže kdyby to dalo naložit, plus minus 4 hodiny bych mohl ještě jet. Ale musí se to nechat dát rychle naložit a hlavně se to musí dát dneska naložit. Takže uvidíme. Hrneme se na nakládku, říkal, máme na to ještě 20 minut, je to nějakých 17 km. Tak uvidíme, co nás bude dneska čekat, protože jako parkovat ve 3/4 na 3, jako samozřejmě dá se to, ale pak bych musel čekat do rána do 8, když oni otevřou. A byl by to strašný posun, no, jako asi by si neměl dělat, furt co modlím, aby ne, ale uvidíme, jak na to budou Italové, o tom. Jdeme nakládat. No, dojeli jsme na firmu, když se podíváte, tak tady je obrovská železárna. Měl jsem problém to tady najít vůbec. Je to tady hrozně na dvě věci. Železárny jsou tady asi tři a všichni mají takový podobný název, takže jsem tady s tím hrozně bojoval. Ale nakonec jsem teda věc našel. Ale blbý je to, že oni mají avízo až na ráno. Z čeho jsem se tak jako bál. A
Ne, já si nic dělat, no. Hold. Dneska končíme. A zítra se bude pokračovat. No, ale uvidíme. Já vám děkuju, že jste tohleto video dokoukali až do konce. Je mi líto, že to končí takhle. Čekal jsem, že projedeme aspoň tu nakládku, ale o to. Ale už to nechci dál rozvíjet, protože už jsem to v neděli natáhnul dost daleko. A o to. Takže tady zítra naložíme, jedem do Čech a snad to všechno půjde dobře. Díky, že jste dokoukli až sem. Sledujte mě na Instagramu, nezapomeňte dát odbuděr, zvoneček, pokud se video líbilo, tak like. Pokud ne, tak dislike samozřejmě. A mějte se fanfárově a těšíme se u nového videa. Čau.